začínali v roce 1981, a jsme měli 35 let pauzu, a teďka takových asi 5 nebo 6 let jsme se k tomu zase vrátili. A co vás vedlo se k tomu vrátit? No, protože jsem šel do důchodu a neměl jsem co dělat, že? My jsme sice původně byli domluveni, že budeme krmit cíkorky do parku, ale ty mrky jsou prostě jako hrozně agresivní. My jsme říkali, že proč pojedeme sem, aby jsme se věnovali něčemu méně nebezpečnému. To asi tak, no. Oh.